chci hrát na piano. Máte v hlavě takovou myšlenku. Cesta ke splnění vašeho přání nikdy nebyla snadnější. Přihlaste se do klubu klavíristů. Já jsem Marta Ptáčková, učím na pián už přes 20 let a rozhodla jsem se využít tyto své zkušenosti a začala jsem tvořit online kurzy, online lekce menšího, většího rozsahu, až mi z toho vzniká taková online škola a já jsem se rozhodla tyto kurzy dát právě k dispozici do klubu klavíristů, kam se můžete přihlásit. Co tam najdete? Najdete tam jako na švédském stole všechny možné kurzy, návody, jak zahrát nějaké písničky nebo technické vychytávky a tak. Přihlaste se hned teď, bude to stát za to. Tady pod videem máte odkaz na webovky, kde právě najdete kam, jak, případně za kolik a na jak dlouho se můžete přihlásit. Pokud vám něco nebude jasné, samozřejmě kdykoliv se na mě můžete obrátit. Konzultace máte také k dispozici v tomto klubu. Já myslím, že není třeba vůbec váhat. Já už se na vás hrozně moc těším. Pojďte a přihlaste se hned teď.